Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Stardew Valley. Máme se podívat ven, protože slyším, že tam prší jako z konve, co nám přišlo poštou. Doufám, že nějaký spam. Zítra bude vajíčkový festival na náměstí. Měl by si dorazit mezi 9 hodinou ráno a 2 hodinou odpoledne, jestli se chceš zúčastnit. Nechceš přeci přijít o roční nebo výroční lov vajíček, starosta Luis. No, to bych si rozhodně nenechal teda ujít, starosto. Něco se nám ještě tady vyto... Hele, test. Musím to zalejt, když prší? Vypadá, že nemusím. Tak, paráda. Tak, paráda. Teď otázka ovšem. Budeme sázet a rozšiřovat, nebo budeme prozkoumávat důl? Protože tam se může ukrývat spousta zajímavých věcí. Ovšem, mám nějaký hnojivo? Tady nemám určitě žádný hnojivo. Tady mám nějaký hnojivo, nebo mám na 4 hnojiva. Budeme muset pokácet nějaký stromy. Nedá se nic dělat, nedá se svítit. Počkej, to je blbej nástroj, musí si vzít sekeru. Motykou strom neporazíš. To by mělo být přísloví nějaký. Doktorovo přísloví. Motykou strom neporazíš. Tak, musíme nazbírat ten materiál na hnojivo. A samozřejmě taky nějaký dřevo, protože budeme potřebovat ten kurník, jenže kurník stojí 4 tisíce, mám takový pocit, jestli si pamatuju dobře. No, což je docela slušná teda pálka. Tohle z toho už můžu? Ne, na to potřebuji ještě stále silnější sekru. Co to je za zvuky? Co to je za zvuky? To jsou nějaké divné zvuky. No, uvidíme. Uvidíme, co je to za zvuky a zatím si když tak podíváme dál. Možná pokacíme nějaký jehličnany, co? Ono z nich napadají další věci. Budeme si teda muset asi... možná šiška nějaká padne. Hele, šiška padla, super. Z toho si uděláme tyčinku. Protože nám dojde určitě energie. Nebo respektive už dochází. Ježišmarja, sakra, my už nevezmeme šuter. Tak musíme se vrátit. Musíme to tam všechno naházet. Tak. Jednu tuhle a jednu, kde to je? Tady. Tak. Počkej, my máme tyčinku, no to je jedno, vyrobíme si novou. Tak. Spapej to, jasně. Kolik ti to, moc ti to nedá, co? No, moc ne. A vyrobíme si jich víc, uvidíme. A zatím trošku zkusíme něco z těch stromů by mohlo, ne, nespadne, ale tady nazbíráme ty věci popadaný. Bude fajn. Tak, super. Super, super, super. Šutry. Pak si zajdeme do města, k Pierovi. Kolik je hodin? Abychom neprošvihli Piera dneska večer. Nebo dneska odpoledne spíš. Doufám, ne, není středa, dobře. To mě teda jako dostalo. Ve středu je zavřený. Proč ne, že jo? Zrovna ve středu. Takový farmářský den, středa, všichni pracují plně a on si zavře. Sakra, já nemůžu zjít to jediné, pro co jsem přišel. Proč nemůžu zjít to jediné, pro co jsem přišel? Ach, musíme se vrátit. Já potřebuji upgradeovat tohle, ten inventář. Ono to nějak jde, mám takový pocit, že jo. Tady ta brambora mi tady vadí. Ono to nějak jde. Jde to tady v craftingu? Mám to už tady jako v craftingu, nebo musím počkat na nějaký další level? Já myslím, že jsem to někde viděl, já to možná můžu koupit u Robin, že jo, nebo něco tak někde to můžu koupit, nebo vylepšit, nebo... Nevadí, hele, jdeme teďka do města. Mohl bych se podívat k Robin, jestli to tam není teďka. Dneska je takovej spíš den, jakože budeme obstarávat tady tohle. I když mohli bychom mít... To si vezmu.
Mohli bychom jít... Mohli bychom jít do toho dolu teda, když už je takhle hnusně, tak aspoň budeme v dole, že jo. Meč máme, tak bychom mohli tam bojovat s nějakýma sliskama. Uvidíme, co z nich napadá. No, podíváme se, jak nám vyjde čas. Co kalendář? Dobičkej, tak jo, tady. Dobře, tak zítra vajíčkový festival, pak má Hayley na rozky, no tak tady donesem nějakou kitku, z toho bude nadšená. A Pem má až 18. no, tak to, nám to nesmíme zapomenout, je tady nějaký quest. Jojakola. Sebastian chce Jojakolu. Sebastiane, kde vezmu Jojakolu? No v Joja Marketu bych možná vzal Jojakolu. Počkej, hele, chceš tohle? Tak si to vem. Já si zasadím, co si zasadíme? Můžeme si zasadit zase ty fazole, budeme fazolový král tady místní. Co je tohle? Tapeta, podlaha, cukr, to nepotřebujeme, věci, to jsou možná k nějakým kraftění pak. A když ty fazole trvají strašně dlouho, když vyrostou brambory, květák, no tady tohle, co to je, já nevím, jestli to je zelí nebo kapusta, jedno z toho to je. Dáme si zase brambory. Brambory jsou takový fajn. 30 zlatáků je na nich výdělek. Na základním. Si uděláme políčko 9 brambor. Co ještě? Ještě něco by to chtělo. 6 řekněme kapusty. Protože jsem moc línej a vždycky na to zapomenu se podívat. Co to vlastně je kale. A víte, já bych se mohl podívat teďka, budeme interaktivní. Budeme interaktivní, najdeme si tady v mobilu slovník, akorát se zaseknu tady o strom. Dáme si kale a vidíme, že to je kapusta, takže jsem měl pravdu, jsem nejchytřejší. Jsi doma, nazdar, no to je počasí, no to mi povídej, hele. Počkej, hele, upgrade house, můžu upgradeovat house. 10 000, já nechci upgradeovat house, já jsem moc chudej na upgrade house. Já potřebuju shop, základní okno, základní lampa, klasická lampa, základní okno. Ne, já potřebuju, hele, ty neumíš, holka, ty neumíš mi upgradeovat ten inventář nebo opasek. Počkej, neumí to kovář náhodou. Nějaký pocit, že to umí kovář, ne? Neumí to, hele, nazdar Maru. Když prší, tak mám dobrou výmluvu, abych mohla pracovat na svých gadgets, no, prostě takových blbůstkách, vychytávkách. Jsou takový ty kravinky, které kupujete v obchodě a nikdy je stejně nepotřebujete. Taková ta mini lednička na plechovku přes USBčko a větráček do USBčka a takovéhle blbosti, které akorát člověku trácí peníze a stejně jsou mu k ničemu. Tak, pojďme dál. Budeme to zasadit. Ale jestli chceme do toho dolů, tak si musíme vzít hodně tyčinek. No hodně, no. Nějaký si musíme vzít, protože nám dojde energie, že jo, brzo taky. A ono už je tyhle půl druhý. To než zasadíme, to bude zase jajajaj. To je takové nešikovné. Co to je za zvuky tady, ty bláho? Co to je za zvuky? Tady se něco schovává. Pojďme, hele, já tady mám ještě cestu. To potřebuju. Tak, vezmeme tohle, protože potřebuju udělat hnojivo. Tak, bude stačit, ne? Bude asi stačit. Ještě tady uděláme jednu, tak ať si to zbavíme. Hnojivo potřebuju dělat. Uděláme všechno hnojivo, já to stejně na nic zatím nepotřebuju, ten sap, jinak. Sap, co je sap? Sap, počkej, já to musím vlastně prvé vykopat, že jo? Tak to dáme sem zatím. Sap, není to jako nějaká smůla nebo něco takového? Že to zase ze stromu, což je blbost, že ze smůly mít hnojivo. To je takový divný. Hele, ale zalévat to teda nemusím. Nemusím. Ale ty zvuky mě začínají trošku děsit teda. Tady musí být nějaký. Hele, počkej, nestraší vedle v tom baráku. Pojďme se podívat vedle do toho baráku. Ten je takový zbouraný, strašidelný. Tak. Zasadíme to tam.
Já tady nevidím přes ten strom, ale sorry strome, ale musíš pryč, nevidím přes tebe. To mě vadí strašně. Musíme si tady udělat pracovní plochu, místo, abychom tady krásně na všechno viděli a měli přehled o všem, co se nám tady děje. Zasadíme. To je profesionální farmář. To je hotový profesionální farmář tohle. Tak, bum bum bum. Ne, dáme ještě takhle. Tři tyčinky dáme, protože dvě asi sežereme. Hnedka. Jasně. Jedna. Šup. Druhá. Šup. Tak. Třetí si nech. Kdyby náhodou něco. No, tyjo. Jednou náhodou kopnu do toho. Ale to je strom, že jo, roste sakra. To jsem zamezil stromečku, aby vyrostl. To jsem to ale. Tady nic není v té jeskyni? Co je v té jeskyni? To by mě zajímalo. Tady nějaká taková socha hnusná. Jo, to vypadá jak ta socha. To vypadá jak jedna z těch soch, kterých jsme našli v té vesnici, že tam jsou dvě celkem, jsem viděl aspoň. Možná budou dohromady tři někde. Ale viděl jsem zatím dvě. Hele. No ty bláho, to vezmu. Sakra. No, tak se toho asi najím pak. Já to sním, hele, já to můžu sníst vlastně. No tohle z toho. No tak já jedu na výpravu do dolů. A mám plný inventář. No to se nedá jít pak do dolů. Co ty tady? Nehoukáš tady ty? Linusy. Prosím, neznič můj stán. Proč bych ti ničil stán, Linusy? Já nejsem... No, tady tohle z toho. Tak ta socha. Evoků. Normálně tady někdo se koukal moc na Hvězdní války na epizodu 6 a udělal tady sochu evokům. Co to je? Co se stalo? Že to udělal tak... Nevím, asi nic, ale do dolu to dneska nevidím, protože navíc do toho dolu člověk on asi potřebuje jít, až bude mít nějaký ten větší inventář, jo. Pojem na pláž. Když teď úplně nevím, kam jdu. Jo, dolů musíme jít. Sebastian tady, emotýpek. Půjdeme tady ke kováři, já se potřebuji přesvědčit, jestli teda opravdu skutečně on umí upgradeovat ten můj opasek, protože kdyby to bylo tak, tak... Ne, od 9 do 4 a je kolik? Sakra, už je pozdě. No, tak to je skvělý, tak to jsme to teda dneska udělali hodně, ale tak to tady budeme trošku prozkoumat. Jo, aha, tak to jsme prozkoumali hodně, tak dobrý, tak jdeme zpátky. Půjdeme na pláž, jo. Ano, na pláži si zase nemám místo už pro věci z pláže. Budou nějaký škeble určitě. Aha, tady není vůbec nic. To je bomba. Co já potřebuju? Kolik potřebuju? 300 kusů dřeva. Ale tak našetříme 300 kusů dřeva. A postavíme tam most. Nebo opravíme ten most. A to já vždycky něco tady naslibuju, že jo, v těch dílech a pak se na to vykašlu, no. To je pak se mnou těžký. Ne, tam je plot, neviditelný plot. Pomoc, ztratil jsem se v neviditelném plotu. Kde jsme? Musíme nahoru, že jo, tady. Rychle utíkej, už je večer, určitě tady něco vylejzá večer. Snaží se to unést, tady místní z města Pelikán. Odevzdáme věci. Hele, já nevím, tohle to asi prodáme, ne? Co to je? Ale ono je to zase dobrý na kraftění, tak to prodávat nebudu. Ono se to... Počkej, tady... No, tohle to potřebuji. Můžeme mít až ještě vlastně dvakrát tolik. No. Nevadí, hele, jdeme spát. Počkej, kde máme psa? Kde je pes? Pse? Ty vole, kde je pes? Ale už vůbec psa. Máme psa, ne? Už jsme dostali psa. Jsem myslel. Teďka mě napadlo, jestli náhodou to není z toho
z té uložené pozice, co jsem hrál jako bokem. Pse, tyjo, kde jsi, pse? Pes někam utek. Tak to je bomba. Tak to je bomba. Nic, jdeme spát. Ne, tady je. Tyjo, tak to si ze mě děláš blázny, pse. Já tě tam hledám v tom dešti a ty... Mm-hmm. Jak jsem tě vůbec pojmenoval? Yogi asi jsem tě nechal, ne? Nebo... Měl jsem tě pojmenovat Senjin. A level 2, dobře, super. Máme nový recept na vaření. Burger pro ty, no, survival burger. Burger pro přežití. Bude asi nějaký takový nemoc dobrý burger. Hmm. Takže máme nový den. Vajíčkový festival. Toho zase moc asi neuděláme dneska. Aspoň uvidíme vajíčkový festival. Ten jsme viděli teda částečně ve videu. V tom úvodním, v tom prvním úplně. Tady se sbíráme nějaký věci. Zalijem to a bude akorát 9. Přečteme si e-mail. Drahý farmáři, doktore farmáři, záleží, který titul si dáváte jako první. Rád bych se omluvil za vtipkování o hledně staré chaty tvého dědy, když jsme se poprvé viděli. Všichni, to je Robin, ne? No jasně, to je Robin. Je to opravdu skutečně krásný malý dům, ale i přesto by si možná potřeboval více místa někdy. A tady můžu pomoct já. Jestli mi přineseš nějaké materiály, tak za nějakou částku ti můžu rozšířit tvůj dům. Pokračovat, máme další stránku. A první rozšíření zahrnuje kuchyni. S kuchyní budeš moci vařit jakýkoliv recept, který se naučíš. To je zajímavé. Každopádně doufám, že se zde začínáš cítit jako doma v tomhle Stardew Valley. Tesařka, je tvoje místní tesařka Robin. No, tak to je super Robin, tak o tom popřemýšlím, že ono to, jak to tak znám, tak to bude stát zase 3 miliony zlaťáků a to já nemám. Víte, co je zajímavé, že vždycky některá ta rostlina se nevypěstuje hned, což mě trošku štve, teda bych pravdu řekl. Což mě trošku teda hodně štve. No dobře, no jo, ale tady je jeden zásadní problém. My nemáme hnojivo, abychom mohli zasadit něco pořádně. Takže budeme potřebovat pokácet další stromy, abychom získali hnojivo. Navíc potřebujeme to dřevo na opravu toho mostu, takže to je další věc. Hele, zatím si to dáme všechno sem. Tak, i tohle i sváču si tam dáme. Budeme kácet. Pak bych rád šel za Pierrem, ale já nevím, jestli ho stihnu, jestli bude mít otevřeno. To je právě ten problém. Ježiš, takových motýlků tam. To jsem jim zničil baráček motýlkům. No, sorry, hoši. Jestli bude mít vůbec Pierre otevřeno. Ježiš, kam sekáš? Sekej strom, ne vzduch. Jestli bude mít vůbec Pierre otevřeno dneska, když je ten vajíčkový festival, jestli náhodou nezavře z technických důvodů, nebo z ničeho. Ach jo, tak, že Pierre to vypadá jako, že si otevírá, zavírá, když se mu zachce ten krám, takže je těžko říct. Tak, prázko, pizho, bumho. Ještě pokácíme, hele, kolik máme, 72 dřeva, tak uděláme 100 dřeva. Já zapomínám očesat ty stromy, no, takhle vždycky, než pokácím. Aha, tak už nestihnu toho Pierra, už začal vajíčkový festival. No, nemůžeme tam přijít hnedka od začátku, že jo, to bychom byli jako za takový nějaký ňoumy a sociální, takže musíme přijít hezky, jako až to bude v tom nejlepším. Až to bude rozjetý pořádně za párty a budeme moc si tam pořádně pokecat. Hele, máme 123 dřeva, to je fajn, 36 materiálu na hnojiva, tak výborně, sap, hele, počkej, další interaktivní chvilka se slovníkem česko-anglickým, co znamená sap,
chvilka napětí, míza. Aha, takže no tak je to, že v podstatě to, co jsem říkal, no, ale z toho dělat znojivo, to jsem nevěděl, že jde, to jsem teda netušil, že jde. No, jsme teda úplně ale těžce hladoví, takže si asi sežereme tyčinku a budeme doufat, že jasně, že tam bude něco k jídlu, ale to asi nebude, co? No, tak možná se vrátíme rychle, nebo já nevím, jaký pocit, že to nejde, že jo? Hele, počkej, myč zatím necháme tady, protože proč bychom ho tahali sebou, že jo? Tam, hleda, že bychom tady pelikán, městečko pelikán chtěli trošku jako rozsekat na cucky, ale to snad ne. A jdeme, dobře. Třeba tam bude něco k jídlu. Když o tom pochybuju. A tak odejdeme dřív, že jo? Nikoho tam stejně moc neznáme, tak co bychom si tam tak nějak jako... Hele, v obchod, no. Jo, jenže to je úplně, já ho, ne, jenže samozřejmě my nemáme prachy, že jo, protože jsem těsně zase před tím festivalem všechny peníze utratil, no. Shane, naše, ježíš, Hans, slepice asi, pracují přes čas, aby se připravili na tento festival, nebo pracovali. Dnes si zaslouží to nejlepší. Počkej, já jsem to odklikl, sorry. Hele, Maru a jak se jmenuje? Penny. Děti se těšili na tento festival už týdny. Čau, Maru. Vždycky se těším na tyto sešlosti. Údolíčko pak vypadá jako skutečná komunita, hele, jas. Doufám, že najdu nějaká vajíčka, než je Vincent všechny sebere. Hele, Vincente, nechý nějaký vajíčka. Kdy začíná vajíčkový, nebo lov na vajíčka? Jsem tak natěšený, no, to je vidět. To je teda vidět. Hele, kdy začíná vůbec ten lov na vajíčka? Nazdar, hoši, sám. Hele, to je místní omladina tady. Já jsem to zase odklik, já to vždycky odkliknu, ty bláho. Abigail. Hledání vajíček je jako lov pokladu. No, to určitě, to věřím. Dělávali jsme hot s hnilým vajíčkem. No, to věřím, Sebastiane. Ale starosta Luis nám to rychle zatrhnul. Ach jo. Hele, George, schválně, nazdar, Georgi, jak se vede, Georgi? Jak... Proč jsou všichni tak šťastní? Vajíčka. Proč vajíčka? Evelyn, co je zase s Georgem? Tenhle festival je tradicí, tak dlouho zase dokážu vzpomenout. Tradice nás spojuje... Jak s minulostí, tak s budoucností. Je to utěšující, uklidňující. Ale téta s těma zvířatama. Marný, jasně. Vítej na vajíčkovém festivalu. Compliments, nebo že jako, no prostě něco od nich, od jejich těch slepic. Speciálního, úžasného. Já kašlu na tebe, Marný. úplně zamrznul mozek. Starosta Luis, do you think everyone's ready for the egg hunt? Hele, ještě ne. Vajíčko, jaká to divná věc k jídlu. Opravdu, Dimitri? Neříkej, to je jedno. Nic, mlčím radši. Vincent miluje tenhle festival. Je radost ho vidět tak šťastným. Jasně, Emily. Byla jsem vzhůru už od úsvitu. Barvila jsem vajíčka. Je to vždycky nejoblíbenější část roku. Moje nejoblíbenější část roku. Ale nazdar, Gasy. Čau, Gasy. Fakt, že si užívají jídlo. Vařil jsem dny, aby bylo všechno připraveno. No, tak jestli to jídlo je starý dny, tak si asi nic nedám. Hele, sorry, Gasy, ale to fakt nebudu teda dny starý vajíčka jíst. Fuj, dobrý. Jestli chcete salmonelu nebo něco, tak si to užijte. Ježíš, smažená vajíčka, vařená vajíčka, neznám všechny ty způsoby, míchaná, čokoládová.
No prostě vajíčka na milion způsobů. Hele, co to je tahle za týpka, to neznám. Je tady víc jídla? Klinte. Jo, to je vlastně ten kovář. Čau, Linusy. Nikdo se mnou vůbec nemluví. Přišel jsem jenom pro Devil Dex, nejsou to jako nakládaný vajíčka Devil Dex? Já myslím, že jsou to nakládaný vajíčka. Pem. Ha, ta budou mít narosky, že jo? Haha, dala jsem něco hezkýho do toho punče, no, takže se tam nadala chlast, že jo? Se všichni, aby se ožrali. Caroline, Abby vždycky měla ráda lov na vajíčka. Už od té doby, co byla malinkou holčičkou. Jasný. Willy, musíme si zase někdy zajít zarybařit. Někdy schovám vajíčko tak dobře, že ho nikdo nenajde. No, to je pak blbý, hele, ale... No, než začne léto a teplý vzduch, přijde se ten smrad toho zhnilého vajíčka. No, to je opravdu k smíchu. Fuj, tyjo, já si říkal, co by to tam smrdí za barákem, ty blboune. Dokonce s mojí zraněnou nohou si nikdy nenechám ujít tento festival. No, tak to je dobře. Hele, Pierre, máš otevřeno? Nemají otevřeno. Samozřejmě, že nemají otevřeno. Proč bys měl otevřeno? No dobrý, hele, tak to jsme asi všechny se všema se tak nějak pobavili. Hele, s tebou jsem se, Alexi. Snažím se jíst alespoň 3 vajíčka každý den. No, tak to gratuluju, to musí být fajn. Hayley, ty máš narosky, co? No to je mi jasný, že vy dva jste spolu, tyhle, tady místní Ken a Barbie. Tenhle festival je v pohodě. Ale na co se skutečně těším je je květinový tanec, to není žádný festival, to je prostě květinový tanec. Jo, tak to si budeš muset ještě počkat chvilku, Hayley. Ale tady tenhle týpek, co to je zač? Harvey. Ha, jo, Harvey, není Harvey z té knihovny, to bude z knihovny Harvey asi, že jo. Vajíčka mají určitě místo v dobře vybalancované dietě. No, to určitě mají. Tak jo, hele. Starosto, všichni jsou připraveni. Jdeme na to. Jo, jdeme na to. Co jsem zvědavý teda, co z toho bude? Protože já mám takový pocit, že v tom původním videu jsem to nějak přeskočil. A je čas na hlavní událost dnešního festivalu a to je výroční jarní lov na vajíčko. Juhu, já jsem více, co radši. Sklidněte se, děcka. Budete potřebovat veškerou svoji energii. Jestli budete chtít najít většinu vajíček a vzít si domů exkluzivní cenu. Exkluzivní cena. Co je exkluzivní cena? Starost to dělej, nezdržuj. Protože už mám 28 minut a to je hrozný, měl jsem si to nechat na příští díl. Tak, jsou všichni připraveni? No ještě to můžu stopnout, ještě bych mohl dát. Tak vám děkuji za pozornost. Jdeme. Rychle vajíčka. Počkej, kde jsou vajíčka? Jak mám dají vajíčka? Proč tady jsou vajíčka? Ale tady vajíčko. A mám vajíčko. Haha. Ohni maru. Tamhle vajíčko, vidím vajíčko. Sebastian, jestli se ho dotkneš, tak ti přelámu ty tvoje emohnáty. To není vajíčko, co to je? Tady je vajíčko. Tak, mám vajíčko, super. Tamhle vajíčko. Jo, já na to musím kliknout, počkej, aha. To mi nikdo neřekl. Počkej, já myslím, že to stačí k tomu dojít. Tak jo, tak takhle. Uněte, blbci, co tady stojíte? Kde jsou další vajíčka? Tady je vajíčko, u popelnice. V popelnici nic není? Není. Tamhle vajíčko, ne, cože, jak to, že je konec? Tak kolik jsme jich našli? Jsme určitě vyhráli. To nemohl nikdo najít. Víc. A podívejme se na všechna ta vajíčka. No, a teď jenom kdybych vás dokázal donutit, děcka, abyste takhle sbírali odpadky, nebo takhle efektivně sbírali odpadky, měli bychom to nejčistší místo na téhle straně Gemsí, jo? Drahokamového moře, to je zajímavé.
A nyní vítěz tohoto ročního nebo výročního lovu na vajíčko je... Doktor. Cože? Abigail? Ta vůbec ani nezbírala, nic jsem ji neviděl nikde. Bůj. Tady je tvoje cena. Co dostala? No a to je všechno pro letošní vajíčkový festival. Všem moc děkuji za to, že jste přišli. No. To byl teda podvod. Doktor to vyhrál. Ach jo. No, tak já vám také moc děkuji za pozornost. Také vám děkuji, že jste přišli a sledovali. Hele, my tady prodáme, teda když jsme nemohli jít za Louisem, tak to aspoň prodáme takhle přes tu tady bednu. Že jste přišli a že jste sledovali dnešní epizodu Stardew Valley. My jsme si teda pořádně užili vajíčkový festival a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.